Ahoj Andrej, tady Karel. Chtěl bych se tě zeptat, co budeš dělat, pokud ani ODSka, ani Piráti, ani SPD s tebou nebudou chtít jít do vlády a ani nevyjádří důvěru pro tvoji menšinovou vládu. Jaký máš názor na menšinovou vládu, jaký máš názor na předčasné volby, jak se situace vyvíjí a co budeš v tomto případě dělat, pokud nezískáš podporu ani jedné z těchto tří vlivných politických stran. Děkuji ti za odpověď. Jsi můj kůň, volil jsem tě, máš moji plnou důvěru. A určitě mě nesklameš. Tak my jsme přece řekli nejdřív ODS, máme 103, tak pojďte s námi to udělat. No klidně mohla být Černochová ministr obrany, klidně Klaus mohl být ministr školství, pan Fiala mohl být možná ministr zahraničních věcí a ministr vlády, nevím, ale oni vůbec s námi odmítli jednat, takže všichni odmítli, tak když to odmítli 10krát a kategoricky, no tak co se měl dělat, než teda zkusit ten menšinový kabinet. Takže my, nebo vládu, novou vládu, takže my připravujeme teďka programové prohlášení vlády, kde samozřejmě i tyhle strany, které jsou v parlamentu, jejich program, který se prolíná s naším, tak tam samozřejmě části toho programu budou. No, já se snažím najít lidi do vlády, hlavně, aby to byli experti, aby to nebyli, nevím, jenom lidi z ANO, ale aby to byli skutečně lidi, kteří tam přijdou a hned můžou být přínosem pro ten rezort. No a když to budeme mít jako připravené, tak půjdeme za jednotlivými stranami, ukážeme, toto je návrh naší vlády, toto je náš program, koukejte tady, toto je vaše část a pojďte se s námi bavit a zkuste, pokud nás nechcete podpořit, tak zkuste nás tolerovat. No já myslím, že to je logika, pokud oni nechtějí podvést své voliče a vlastně prosazovat to, co s tím šli do voleb a pokud by jejich voliči věděli, že vlastně oni kandidují do opozice, no tak nevím, jestli by je volili. Teďka ten nějaký demokratický pakt, ten nesmysl pana Fialy, přitom jasně si ODSka řekla o tři výbory pro Bendu, pro Černochova, pro Klause. My jsme řekli dobře, máme to poznačené, pojďme potom se všichni potkat, tak tohle divadlo, které oni dělají, tu destrukci, tak je mi to strašně jako líto, nerozumím tomu. Ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet a podle toho samozřejmě budeme postupovat. Tak já dopředu neumím říct, jak to dopadne, ale není důvod. A samozřejmě, aby nás nepodpořili, když tam bude i část jejich programu. A je to jedinečná šance vlastně mít menšinovou vládu, která bude jeden tým a která nebude rezortismus a kde ministři budou spolupracovat a ne se dohadovat a psát si dopisy. A konečně by tam mohl být taky premiér, který je bude řídit, ano, aby na ně dohlížel, aby byli transparentní, aby šetřili, aby makali. Jo, měj se hezky, čau.